tak se aspoň buchněte. Natáčíš. Natáčíš? Jo. Bude tragédie. Tak jdem na to. To bysme neměli. Radši nejdu. Jenkin! Pěkně, pěkně u sebe, ať vidí zase všichni, jo? Pojďte k sobě. Pojďte na sebe, pojďte na sebe, ať vidíme, že jsme dobrý, jo. Ať vidíme, že jsme dobrý, jo. To uvidíme, nebo? To je debil, to je. Hovada, netýrova. Ne? Teď nás sundáv. My healujeme všechno, ale všichni mají plný, jo. No, si povíme za 5 sekund. Ty? Hele, žijem, to je tvojí znamení. Stunujte ty buzananty, vole. Za chvilku. To je řada mrtvolek jenom, ne? Co to bylo? Já, třeba z něho malý ty vole. Ten má něco to dává i za sebe, nebo jenom před sebe. Bych vždycky